Co je? Co se tak na mě díváš? Miluju tě. Já taky. Jenom škoda. Co? Škoda, že jsem tak starý. Nejsi. Nejsem, pro tebe nejsi. Jsem starý. Ale jsem, nejsi. Ale jsem starý. Hřívu máš jako lev. A svaly jako gepard. To bříško mi taky nevadí, vážně? Takové malilinkaté bříško. Strašně ráda bych tě viděla někdy na koncertě. Hlavně slyšela tedy. Na opravdovém koncertě. Dočkáš se. Ale teď už já opravdu musím jít. Ty už mi nebudeš hrát? Ale Alenko... Zahraj mi ještě. Ale vždyť jsem ti hrál včera, skoro celý večer. Prosím, ale prosím. Alenko... Ale, celý týden tě neuslyším, prosím. To nemůžeš na mě žádat. Mě tam čeká 20 muzikantů, no celý orchestr. Richarde, přece nemůžeš mít zkoušku takhle brzo ráno, ještě k tomu v neděli. A slyšela jsi něco o nedělním hudebním matiné? No. Ale mě vážně nevadí, že o tobě skoro vůbec nic nevím. Fakt. Víš, je to tak zvláštní. Trávit sobotní večery s panem Pikolkou a nevědět nic o jeho žárlivé ženě, která se s ním hádá, která mu nerozumí a ke které se vždycky znovu kajícně vrací. Ale já jsem se ti přiznal, že mám dospělou dceru. A že jsi 5 let rozvedený. No samozřejmě. No a co? Proč? Kdybych chtěla, tak si o tobě všechno zjistím. No, ale zjistila bys jenom toho, co jsem ti už řekl. Jenomže já se nechci nic dozvědět. Ne? Já chci, abys ke mně dál chodil. Každou sobotu večer. Se svou Pikolkou a důvěrou. Já taky. Jenomže ty budeš mít za rok 30. Ale já za 2 roky 50. Vždyť já mám jenom o několik let mladší dceru než si ty. No a? Co no a? A co když ta dcera přijde? Vdá se, nebo se taky nevdá? Přijde a řekne, tatínku, seš dědeček. No a? A já přijdu za tebou a ty budeš mít za milence dětka. No a co? No ale to, prosím tě, já bych to nesnal. Ale mě to vážně nevadí. Ale... Víš, kolik k nám chodí tatínku? Vlastně dědečku, který v denně ani 40. A mě je 50. Tak si pořád ty leta nepočítej. A už běž. Přijdeš pozdě. Do té zkoušky. Myslíš, že můžu takhle jít? Co? Mám se oholit? Můžu? Vypadáš skvěle. Ano. Jednou z tebe bude určitě velice svůdný dědeček. Děkuju. Ukaž se. Co říkáš? Tak. Ty posměváčku. Pikolka. Pikolka. Co říkáš? Můžu takhle ven? Do zkoušky? No určitě. Umělec. Děkuju. Čau. Čau. Ahoj. Máš klíče? A díky za ně. Nezapomeň. Budou pstruzy na vás. Nezapomeň. Čau. Čau. Thank you.
Jo? Ahoj, tady Alena. Tak kdy a kde? Uh-huh. Jo. V 11 na konečné 12. Jo. Jo, a ne, já bych musela čekat jako posledně. Cože? Lekce? Lekce 12. Tak ahoj. Tati, vstávej. Co je? Už je oběd? No, to ještě dlouho ne. Ale musíš s Broučkem na procházku, pojď. No, pořád. Proč zase já? No, to protože máma s tetou vaří a já peru. A taky protože jsi jediný mužský v domě, pojď. No, to jo, to jo, to jo. Jenomže kdyby ten pojď. Brouček tvůj... Ale tati, vždycky jsi zhrál na velkorysýho. Nehrál, já jim jsem. No, a vždycky jsi tvrdil, že ti vůbec nebude vádět, když budu mít dítě. Bez vdavek. No jo, jenomže tenkrát se mě nechtělo tak hrozně spát jako dneska. To nebylo by možný sehnat někoho tatínka, aspoň na neděli dopoledne, třeba z půjčovny průmyslového zboží. No vidíš, hele, Brouček se už na tebe těší. Máma s tetou už ho oblíkají. Ještě tenhle svetříček. Už ty jsi se zbláznila, ne, ne, ne. Velká zima venku není. Teď už je navlečený jak pumpa. A je. To se tak hned nepojede. Je tam mráz a vítr. Před chvílí jsem byla venku a chytila jsem průval. Já vím, ale napřed mu dáme tyhle ten svetříček, tyhle ten je moc teplej. Brouček je otužilej. Panenko moje, vždyť je to ještě malé dítě, tak tohle já si nevezmu na svědomí, to ne. Ale Růžo, prosím tě. Do čeho to Broučka navlíkáš? Neby ti to pořád říkám. No, no tak dobře, tak si dělejte, co chcete, ale... Až to dítě nastydne, tak se nedivte. Děvčata, nechte toho. Tak to jsem já, tvůj děda. Pojď sem, ty Broučku. Pojď, ty moje miminko. Ty můj píšiš, vole. Pojď. Mě by se taky takhle hrnul, kdyby mě jeden den neviděl. Vždyť jsem taky jedinej mužskej v baráku. Ale táto. No jo, já jsem to tak nemyslel, no. Ale konec to ani není pravda. Že jsme teď v domě chlapi dva, viď? Chlapi dva. Víš, prosím. S tebou si takhle nikdy nehrál, když jsi byla. Co, ale hrál. Moc dobře se na to pamatuju. Ale prosím tě, a kdy, když byl pořád pryč? Každou chvíli se mnou hrál. No, vždycky jenom tu chvíli, než jsi lehl na kanapé a spal. Já bych spal, až bych brečel. No, kdy to teďka říkám. Už by si zase spal. Marie. Za těch 25 let ty víš, co to obnáší, takový sobotní zájezd, koncert a pak únava. No jo, to já znám, to už si dej nahrát, Marku, na magnetofon. No vážně, já dneska oka nezamouřil, v hotelu byl kravál, v 6 hodin ráno vlak, viď, no. Já to tušil, už mi zase zaplatil, přebalte ho. Ahoj, koukáš dlouho, asi 5 minut, nevadí. Tady jsem ještě nikdy nebyla, člověče. Aspoň se trochu provětráš, jdeme. Tak, co ten tvůj muzikant? Povídej. Ale prosím tě, pořád stejný. V sobotu večer přijde, v neděli ráno odejde, pořád dokola. Tak to bych s ním vyběhla. Ale nevyběhla. Kdyby začalo pršet, hned se s ním vrať, nebo kdyby se zvednul vítr. Nám není nikdy zima, viď, pišišinku. A do jedné, ať jste zpátky, já oběd sušit nebudu. No ne, či se nevracej, ať je Brouček aspoň hodinku na čerstvým stupu. Ať se ti nevykope, ať neprochladneš. Slyšíš? Hají. Slyšíš, Michal? Hají. A kdyby se počúval, tak ho přebal. V kočárku máš čisté plínky. Podívejte, jak to dítě reaguje, jak je muzikální, to je neuvěřitelné. Ne, určitě bude po tobě. Kéž by.
Jeden muzikant v rodině, to je málo. A pikolku si vezmeme sebou a někde teplíčku si zahrajeme. V žádném teplíčku. Koukejte, ať se včas k obědu. Žádné strachy. Ahoj, děvčata. Ahoj. A připravte něco nádherného k snědku. Diesen Herr. Tak, tak. No a teď máš odpovědět ty záporně, jo? Toho pána neznám. No? Nein. Ale no tak, prosím. Počkej, nein. Diesen Herr, nebo Herrn. Tak teď teda nevím. Hele, nemohla by si za mě vzít příští sobotu noční na revanč? Sobotu? No prosím tě, teď víš, že ke mně chodí Richard. Jo, promiň, já jsem zapomněla. No. Richard, který nádherně hraje na pikolu, a to je vše, co o něm víš. Ještě to, že je 5 let rozvedený, má dospělou dceru a za 2 roky mu bude 50. No nazdar. A podívala jsi mu do občanky, jestli je opravdu rozvedený? Prosím tě, to se přece nedělá. Něco se stane, on pak fra bude pískat na pikolu někde jinde. Ale kde ne. Ty ho budeš hledat? Ne, neboj se. On nechce být dědečkem, natož otcem. Nechce. Nahoře je blbec, holk. A jestli ti něco říká jméno Vivaldi, tak dávej pozor. Tak, a teď to uslyšíš. Tady už je zima. Zahrajem si někde v teploučku. Jo? Pišišínku. Ten je krásnej, víš? Kuku, klupu. Úplně nekomunikativní. Cože? Prosím tě, buď ticha, když je to někde rodič a uslyší tě. Přitom jak řve, to asi sotva. Okay, chili. Halo? Je tu někdo? Brečí vám tu dítě. Tak ho nech brečet. Nekomunikativní. No, no. Halo? Tak je tady někdo? Ozvěte se. Už jsem tady. Co pak se vám stalo, slečínko? To nebude vaše dítě, že ne? Safra, vy máte postřeh. Ale co mi tady hulákat jako na lesi? Tohle to je městský park? Našli jsme tu opuštěný kočárek. Jo, a v něm opuštěný dítě. A Safra, to jo, no jo. A počkejte, vy myslíte, že je jako úplně opuštěný? A vidíte tady snad někoho kromě nás a tady toho kluka? No jo, to jo. To počkejte, jak to, víte, že to je kluk, když to není vaše dítě? Ženská intuice, dědečku. Ano, jo, halo. To jo. Ozvěte se kluku, někdo. Kluku, budniky. Dědo, nechte hezky. Toho, takhle se nesmí zacházet s dětmi. No počkejte, jak to víte, že se s ním nesmí takhle zacházet, když to není vaše dítě? Já to prostě vím. A podívejte se někde po rodiči, určitě to tady znáte, ne? No to jo. To jo, ale opuštěný kočárek s opuštěným dítětem, to jsem tady ještě neměl, Safra. Halo. Počkejte, ženská, nehulákejte mi tady.
Třeba si ta ženská od toho počátku odskočila na rande. I takový případy se můžou stát. Vidíte, to nás nenapadlo. No. Slyšela jsem nějaký křik, tak letím, pane vodička. Paní Špačková, počkejte. Co se stalo, pane vodička? Počkejte, prosím vás, není tohle to vaše dítě. Nedělejte si ze mě blázny, jo. Ne, počkejte, já to tak nemyslím. Já jako myslím, jestli tenhle kluk k vám nějakým způsobem nepatří. Je tady takhle sám, úplně opuštěný. Vždyť tohle je kočárek, co ho tlačí ten fešák. Jaký fešák? No, tak něco přes 45. Tlačil tenhle kočárek a hrál tomu dítěti na píšťalu. Na píšťalu? No, teď povídám, na píšťalu. Ale byla taková moc malá a podlouhlá. Taky měl klobouk. Takhle ho zvednul nad hlavu. Ještě si ze mě dělal šprťouchlat a pacholek. A nevíte, kde je teď? Třeba si někam odskočil. Tak to bych mu neradil. V městském parku to je přísně zakázáno. Hej, vy tam, kde jste? Okamžitě vylezte, nebo vás budu pokutovat. Trhni si nohou, dětku. Třeba ho někdo zamordoval. Ale paní Špačková, teď v neděli, v pravý poledne. Jestli není vrahem náhodou tady pan zahradník. Helejte, nechte si ty vtipy, slečinko, jo? Já tady náhodou dělám zahradníka a hlídače už přes 10 let. Ale takovýhle případ jsem tu ještě neměl. Co by křičel? Začal úplně normálně. Ano, bodeď. Prečí jako každý normálně uzvaný fakán. A já vám povídám, že to dítě křičí po dětkovi. Po ztraceným dětkovi. Hrom do báby. Kamčka nemůže. Jen dobře poslouchejte, co to dítě pořád křičí. Slyšíte? Dede. Víte, že můžete mít pravdu? Paní Špačková, vy jste hotová, tato Agáta Kristýna. Takže je jasný, že ten frajer byl jeho dědeček a opustil vlastního vnuka. No. A nebo je tu někde v houšti zamordovaný. Safra, zamordovaný, to je nápad. Tak počkejte, jestli on ten zamordovaný, sem zrovna teď nepochoduje. A kde pak? To není on. Mladý pane, promiňte, že vás rušíme, ale nepotkal se tady na své pokusce někoho, kdo by patřil tady k tomu kočárku. No pak, já si lidi nevšímám. Brácha mi měří mezičas. Ty Honzo, vem si ty stopy. Ještě si bude někdo myslet, že tě honím. To co pak se tu děje? Ale tyhle dvě slečínky tady našli tenhle kočárek s opuštěným dítětem. Se žvoucím dítětem. A já jsem prosím asi před tu hodinou viděla, jak tenhle kočárek tlačil 50-letý chlap a hrál tomu dítěti na píšťa. Na tu píšťa. Jistě to byl jeho dědeček. No počkejte, to není jisté, jestli to byl jeho dědeček. Jak pak by nebyl? Co pak neslyšíte, koho to dítě pořád volá? Jenomže brácha není ve službě. No jo, to je pravda, já mám po službě. Ale co pak toto, to by nevadilo, jenomže k tomu dítěti se určitě brzo někdo přihlásí. A depak, my už tady hulákáme půl hodiny. A volali jste pořádně? No je, pane Zlaté, já řval jako tůr. Teda, ono se toho v parku nesmí, víte, ale... No já snad můžu, ne? No, vy můžete všechno, jo. Haló, občané! Občané, slyšíte mě? Vraťte se okamžitě k tomu kočárku a k dítěti. Pojďte si k tomu dítěti, slyšíte? To je můj konec. Jménem zákona! Občané, slyšíte mě? Vraťte se! No. Občané, slyšíte mě? Takhle nemůžu na oči. Jestli náhodou ten fešák není tady někde v houšti zamordovaný. Já jsem totiž viděla tuhle v televizi... Vy máte moc bujnou fantazii, paní. Strašnou. Víte co, já se vrátím na okrsek a podám hlášení. A co s tím dítětem? No jo, co? Honza tady zatím u něj počká. To co dále počká? Hele, už jsem řekl. A co kdybych si ho zatím vzala k sobě domů? Nezbláznila jsi s náhodou? Co tě to napadlo? No, co vás to napadlo? To dítě tady musí zůstat, dokud se tady soudruh přísluší, nevrátí z okrsku. Je celé prochladlé, chcete si ho vzít na svědomí? No a co já? Sakra, to je případ, já vám řeknu teda, takový případ jsem ještě neměl. Podívejte se, jsem dětská zdravotní sestra. Tady máte adresu, vezmu si ho k sobě, než se někdo přihlásí. Já si myslím, že tohle bude nejrozumnější. Počkejte, já si to zapíšu. Já jste to říkala. Halámkova 5. Kolik? Halámkova
5. Obvod 6. Obvod 6. Obvod 6. A nebojte se, postarám se o něj dobře, vy? No, dobře. Hele, Honzo, a ty tady počkáš u toho kočárku. Kdyby se tady náhodou někdo objevil, pošleš ho za mnou. To mám čekat u prázdného kočárku, abych vypadal jako blbec, jo? Hele, už jsem řekl, počkáš tady a kdyby někdo přišel, tak ho pošleš za mnou na oddělení. Já s ním sepíšu protokol. Kdybyste chtěl, já u toho kočárku počkám. Mě to nevadí, jak vypadá. Ale... A já bych se taky ráda dověděla, jestli ten fešák je zamordovaný či ne. Podívejte se, to nejde. Musí tady počkat Honza, teda jako můj bratr. On je pomocná stráž VB. No. Ale tak proč si ta slečná rovnou neodveze dítě v kočárku? Ha? Takovou dálku, já si vezmu taxíka, no? No, příště tě zase vezmu sebou na trénink. Co když si pro to dítě někdo nepřijde? Tak si ho nechám, no. A to sem přijede pátračka, jo? Jo. Možná i se psem. Brácho! Fakt se psem? Teď anebo nikdy. Celý život. A teď to ještě učí Broučka. Asi potkal nějakýho známýho, zapovídal se. Určitě tu každou chvíli bude. A to se dělá, když má na starosti dítě. Já vám říkám, že se jim něco stalo. Já mám takové zvláštní tušení. To mě nikdy nesklamalo. Nikdy. Vem ho, čert. Ale napřed má přijít domů s Broučkem. No k obědu se má přece chodit včas. Mami, nekřič. Já nekřičím. Já zavolám na SNB. Ahoj. Brýle. Zuzanko, prosím tě, pojď sem. Podívej se, jaké mají číslo na SNB. Já jsem si zase někam založila brýle. Nebláznite to. Ty nečteš Černou kroniku. Že ne? Tak já ti něco řeknu. Jestli se Broučkovi něco stalo, tak já to snad nepřežiju. Chlapečkovi mému, malému, hodnému. Prosím tě, nestráš. Já bych ti řekla, do jaký kroniky tvůj bratříček patří. Ale vlastně máš pravdu. Do té Černý určitě nejvíc. Neurážej ho, neurážej ho. Už zase 20 let si byla jeho ženou. Já ho neurážím. Ale ty víš moc dobře, proč jsme se rozvedli. Tak ty chceš říct, buďte už ticho, vy dvě! Teď je přece obroučka, ne? Určitě bude mít hlad. Přebalit ho táta taky pořádně neumí. Prosím tě, co ten kdy uměl? Akorát tak líta za ženskýma a hrát jim na tu svoji pikolku. Říkejte si, co chcete, já zavolám na SNB. Jenom ty brýle, kam jsem si... 158. Jo. 158. Co já jim řeknu doma? A dopravní nehoda. U křižovatky. Hned u parku. Tak,
Já jsem z broučky a z kočárky musel na okrsek VB. To je blbost. Tahat do toho VB. A je, to jsou k nám hosti. Dneska ale není sobota. Richarde? Richarde? Aleno, mně se stalo něco strašného. Vypadáš příšerně, to muselo být opravdu něco strašného. No, dopravní nehoda, porazilo mě auto, ale celkem se mně nic nestalo. To když jsi šel z té dopolední zkoušky? No, jo, tedy ne, já jsem se šel projít a tak se mě postesklo, že mám klíč. Ty jsi tvůj malej chudáček, viď? Ještě, že jsi měl ty klíče, viď? No, tak jsem se tady dal trošku do pořádku. No, pojď. To je krásný dítě. Kuk? Kuk? Každý mi to říká, člověk. Člověk je podobný, že jo? Pohlídej ho, prosím. Pojď se, pojď ty. To je z nemocnice? Ne. To je moje. No, prosím tě, nedělej si legraci. No, ale já si nedělám legraci. Ty jsi někdy neslyšel o ženě, která zatajuje před svým starším přítelem, že má nemanželské dítě? Jak to, že mu říkáš broučku? Protože všem by tom nemocnici říkám broučku, tak proč bych neříkala tomu svým, vy? Ale to není tvoje dítě. Jak to můžeš vědět? O otci se pochybovat dá, ale o matce se. Ale přestaň s tou hloupou komedií. Ráda, Richarda, ale až po tobě. Jak to myslíš? Tak, třeba tak, že bys měl hned teď zatelefonovat domů. Říct, že jsi měl nehodu, že se ti nic nestalo, že se hned vrátíš. Pojď sem. Uděláme zase letadý. A víš, no? Že máš pravdu? Já se dneska asi domů nedovolám. Ano, já vám rozumím. Ano, pane komisaři, ano. Prosím. A jej, promiňte. No vidíte, to je všecko z toho rozčílení, prosím. Já vím, že nejste pan komisař, tak mi to promiňte. Ano, hned to bude tak tedy. Petříček je v kočárku, má tam peřinku a polštářek, potom plínky taky, ano. A ano, pane, komu to tedy povídám? Vlásky má takové světlounce hnědé. No, abych vám pravdu řekla, on jich vlastně moc ještě nemá, ale jsou takové krásné, heboučké, jako peříčko. A co prosím? Co říkáte? To věděla. Já to tušila. Kočárek je v parku na cestičce prázdný a bez Petříčka. Halo, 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 tady je matka. Má toho ztraceného dítěte, prosím vás, co se stalo? Kdeže je? Co? Ano, ano, já si píšu. Papír, tušku, dělej. Peťa, okamžik, Peťa je na světě. Peťa je na světě. Ticho. Jakže se jmenuje? Alena? Alena. Jak dál? Adresa. Ano, adresa. Ano? Telefon, jestli má telefon. Jo, telefonní číslo. Ano, no. Děkuju, vy jste strašně láska. A co táta? Ano. Kde je táta? Ne, byl s ním jeho dědeček. No, jakmile přijde, já vám hned zavolám.
Ano, děkuju. Děkuju vám ještě jednou, děkuju, naschledanou. Děkuju. Peťa je na světě. Je u nějaký zdravotní sestry, našla opuštěnýho v parku. V kočárku, to je adresa. To se mi nějak nezdá. Panenko, moje chudáček náš malý, co se asi naplaká. Já toho chlapa snad přerazím. O něm se samozřejmě vůbec nic neví, co? No ne, o něm se neví. Tak ten ať už mi domů ani nechodí. Ty nemůžeš vědět, jestli se mu něco nestalo. No ne, táta bude na řadě až potom, já jedu pro Péťu. Počkej, co? Já pojedu s tebou. No, já jedu taky. Ale ne, ale Růžo, prosím tě. Já bych tady sama čekáním a hrůzou snad umřela. No tak jo, tak pojďte obě, ale fotky tam všichni. Hele, já jedu. Rychle auto beru z garáže, mami, zavolej ty ženský, že hned jedeme. Mám, jde to, pojď. 432, 631. Obsazeno. To nevadí. No. Říkám, já se dnes domů nedovolám. Jak můžou být ty ženský tak upovídaný? Třeba volají na VB? No proč zrovna na VB? Asi mají o tebe strach. Ale prosím tě, vždyť se nic nestalo. Broučku, pozdě. Tak co budeš dělat? No co, no, já jsem si to představoval tak, že bych se tady trošku zotavil a pak bych šel domů, když dovolíš. No jak chceš? Já jsem si ale myslela, že by bylo přece jenom lepší, kdyby se si zavolal domů. Že bychom si zahráli dámu, nebo pustili televizi. Nebo víš co, Broučku, já ti zahraju na pikolku, chceš? Chce. No vidíš. Udělám pikolku. Ale no, já ztratil pikolku. A víš určitě, že jsi zapomněl v náprsní kapse? Zcela určitě. No. To asi byla ta dopravní nehoda. Kuk, kuk. Pohlídej ho chvilinku, já mu dám mlíčko, jo? Pojď. Ty můj ulítanej andílku. No co pak, zoubky jdou? Počkej. Zoubky jdou? On ti říkal děde. Ne, zoubky jdou jsem, já jsem říkal zoubky jdou. Co je? Co ty? Ty můj píšiš, Morku, já tě musím pochovat. Ty seš ale tak krásně spisovnej, ty seš jak princ Bajaja. Pojď, budeme se hrát. Chceš se zápasit? Já. Znáš tenhle chmat? Podívej se, to je Nelson. Podívej, vidíš to? Tohle je Nelson. Hm? Moc ti to sluší. Tak. Tohle bumba, ano. A kdybych mu chtěla říkat nějak jinak než Broučku, tak on se jmenuje Péťa. Já vím. Jak to, že to víš? Má jméno vyšité na peřince v kočárku. Hm. No tak se nestyď. A zahraj mu na pikolku. Je na to zvyklý, ne? No, vždyť ti říkám, že jsem ji ztratil. Dobrý to bylo, dobrý, viď? Hops. Tak co, dáme si ještě dojížděčka? Počkej. To je dobrý. Je, ty jsi našla mou pikolku, tam v tom parku. Ne, byla v kočárku mezi plenkami. Děkuju. Víš, ale no já se tak stydím. Co to je? Koupu sem čertě nesou. Víš co, budeme se tvářit, že nejsme doma. A pro Broučka si pak přijdu a odvezu ho. Už je pozdě, Richarde. Budeš muset být statečný. Že my jsme volali na SMB. A tam nám prosím řekli, že jste si vzala k sobě našeho Peťulku. Dovolíte, prosím. Můžeme, prosím, dát. Peťulku, ty náš čirotečku, opuštěj. Ty ses tu asi naplakal, víš. Pojď, mámě, pojď, můj malinký. Je, on je počúraný. Jo, slečno, jak jste vůbec k našemu Broučkovi přišla?
A vám to neřekli na VB? Ale řekli, ale já bych ráda věděla, jak jste k němu přišla. Ale mami, nech toho, prosím tě, buď ráda, že se tady Broučkovi nic nestalo. A že se ho tady svečna ujala. No, podívej se, jak kašle. Růžo zabal ho do košíku. Já tu pozbírám věci a půjdem domů. Vám strašně moc děkujeme. A tady, kdybyste se neurazila, tak... Ne, to v žádném případě, to nepřichází v úvahu. Ne, opravdu ne. Ale slečnu, vy hrajete na pikolku. To se vidí. Málo. Tak, on se vám přijel pochlubit s vnoučkem, že? A zahrát vám na pikolku. Myslím, že mluvíte o svém manželovi, že? Bývalém. Kvůli téhle pikolce jsem se s ním rozvedla. Mami, nech toho, prosím tě. Ty bys Richardovi nejradši nasadila psí hlavu. A on zatím chudák třeba někde bezmocně leží. A zřejmě to nebude ani moc daleko. Tak pojď, Růžo. Děkujeme. Tak pojď. Jo. Ty... Peníze si opravdu nevezmete. Opravdu si je nevezmete. Máte krásného syna. Moc vám ho závidím. Jo. A zabal ho. Zuzano! Jo, jo, jo. Ještě jednou vám moc krát děkujeme. Opravdu naschledanou. Oblíkni ho. Pojď. Ahoj, ty to skočíš pro kočárek. Zastavím tě u parku. Pojď, pojď. Tak utíkej, zabalíš ho po cestě. Já proč zrovna jdeme. Zapomněla jste tu pikolku. Vy už budete vědět, komu ji máte vrátit, ne? Já ty jsi chtěla jít pro ten kočár. Tak naschledanou. Můžeš vylézt, už jsou pryč. Aspoň vidíš, co já mám doma za život. Náhodou tvoje dcera se mi moc líbí. A manželka taky. No, jen do mě. No, se mi posmívej. Jsem starý. I když do takové situace se může dostat i mnohem mladší mužský než já. To je pravda. Ale já nechci žádného mužského, který by se v kritické chvíli schoval do houští nebo do koupelny. Koupelna je ti ještě na chvíli k dispozici. Ne, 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 ne. Já zůstanu tady. Tak ne. Jsme vás přece jenom správně našli. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, slečníko. My jsme vám přivezli ten kočárek, víte? Protože by v tom parku zůstal dočista opuštěný. No, on ten mladý utíkáč říkal, že už ho hlídat nebude. Aha. To jste moc hodní, ale já ten kočárek... Kam ho mám šoupnout? Můžu se podívat na kluka? Jistě už usnul, víte? To jsem zvědavá, jestli si pro něj někdo přijde. Pro panička. Vždyť to je on. Kdo? Ten chlap. U toho dítěte v tom kočárku, ten, co se ztratil. A sakra, to je situace. A kde on se tady najednou tak vzal? A kde je dítě? Před chvílí si ho odvezla jeho maminka a tady ten pán, to je jeho dědeček. Těší mě, já jsem dědeček. Jestli já jsem to hned neříkala. Přijel si jenom pro kočárek. A chvilku se zdržel. No počkejte, jak přijel jsem, když ten kočárek byl doteďka v tom parku? No, on vám to vysvětlí, vidíte, pane? No, už nám nemusíte nic vysvětlovat. Já do vás vidím, jak do hubený kozy. Pane Zlatej, co? My jsme se vás nahledali a navolali, já řval jako blázen, že vy jste si dával někde, víte? No jo, dával jsem. Pojďte, pane Bonička. Počkejte. Hrajte, vy si ten kočárek teďka odvezete, jo? No, budu muset. A jedete daleko? Daleko, dědo. No, to si dáte, čověče. Tomu tak vržou kolečka. Nechtěl byste namazat trochu ty... Pojďte, pane Bonička, tady už stejně nejste nic platný. Já to vidím. Takový chlap by zasluhoval a ona taky. Stejně byli zčuchnutý. To víte, počkat, málem bych zapomněl. Pane, máte se dostavit na okrsek. Skazuju vám, cože? Že s váma se píšou protokol. Buďte zdrav. Protokol? Ještě to mi scházelo. Ale jinak ti už nechybí nic, viď? Takže... V sobotu. Těším se. Bude pikolka, pak pstruzi na másle. Pstruzi odpluly. Definitivně. Na něco jsi zapomněl.
Pusinka. Pikolka. A nyní zveme přátelé komorní hudby k malému koncertu, který vám zpříjemní nedělní podvečer. Nejprve si poslechneme skladbu Claude Debussyho Syrinx. Ahoj, tady Alena. Tak už jsem zase bezdětná. Jo. Před chvílí si ho odvezli. No kdo, budeš se divit, ale tři ženský. Jo. No jo, dědek se jim někam zatoulal. No nevím, asi někam do hospody. Jo, Magdi, tu sobotní noční za tebe vezmu, jo? Co se tak divíš? Ale no jo, já ti budu všechno vyprávět, jo. Jo, a jak jsme minule probírali tu němčinu, tak správný překlad zní Diesen Herrn kenne ich nicht. Ano, toho pána neznám. Tak ahoj. Thank you.